Denisi, do nového roku jste vkročili úplně nejlepším možným způsobem. Převálcovali jste Dynamo 11-1. Jak se rodilo to vítězství? A tak trošku mi to připomenulo z minulého roku, no, když jsme tady dali vlastně ty dvě desítky, začali jsme dobře, využili jsme přesilovku, tím jsme se dostali na koni a pak už to tam padalo samozřejmě ze štěstím, vedli jsme hodně a tím pádem jsme si trošku víc dovolili a prostě to napadalo. No, těžko se mi to takhle hodnotí, no, výsledek je jako krásný, ale jsou to jenom jakoby tři body. No. Bylo na soupeři poznat po tom, co jste šli brzy do vedení, ta jejich nepohoda, ve které hrajou a to, že se jim poslední dobou moc nedaří? No tak asi určitě, no, říkám, pro mě to taky bylo už těžké, když prohrávat takhle 6-0 a my ještě hrajeme takový jakoby babank, ne že babank, ale furt jsme se ještě tlačili dopředu, takže jako prostě těžko se mi to hodnotí, no, prostě jsou to tři body a jsme rádi a doufám, že teďka vyhrajeme ve Zlíně za tři body. A kromě týmového úspěchu by tě určitě mohla těšit vaše produktivita, vašeho útoku, ty sám si dal dva góly, na další se nahrával. Je to zápas, kde vám dneska vyšlo všechno? Jo, já jsem spíš rád i za ten gól v té přesilovce, no, vlastně tam jsem to docela, si myslím, dobře trefil, ale říkám, my jsme ty góly už dali za stavu, kdy ten výsledek byl rozhodlý, takže bych to ani nepodceňoval, ani nějak nepřeceňoval. Vstup do toho roku 2019 se vám povedl, teďka jdete do Zlína, tak co čekat v tom utkání tam? Tam to bude urputný, no, ve Zlíně to vždycky je takový o gól o dva, takže oni myslím, že dneska prohráli, co jsem viděl, takže budou hrát doma, říkám, venku se nám docela daří a budeme chtít urvat nějaký body, no. Díky moc, ať se daří. Díky.